Dobrý den, pane profesore. Tohle je moje zpětná reflexe na můj nahraný projev. Kdybych to měl zhodnotit, asi bych řekl, že si myslím, že se mi to snad poměrně podařilo. To mé tempo, které mi často ostatní vyčítají, tak nevím, snad jsem ho dokázal nějak zužitkovat v tomto větším projevu, nebo naopak kontrolovat. Jsem si vědom několika přeřeků, což je samozřejmě jednodušší si uvědomit, když to člověk potom vidí. Uvědomuji si rozhodně, že jsem to bohužel časově doslova nevychytal. Ale kdybych měl říct třeba, co mi přijde složitější v tom nahrávaném projevu, tak si myslím, je to uvědomovat si, že za tou čočkou je nějaké publikum a vlastně jsou tam lidé, kteří se na mě koukají. To je vlastně přirozenější, když člověk stojí před publikem a takhle je to možná trošku těžší, takže ta mimika potom nemusí být možná úplně přirozená, ale nevím, to asi posoudíte sám. A co se týče toho vtipu, který bychom měli v rámci té sebereflexe pojmenovat, tak já jsem tam udělal jako mým záměrem bylo udělat tam nějakou výraznější tečku a možná pokusit se odlehčit vlastně váhu, kterou jsem tam předtím nějakým způsobem naskládal, protože si myslím, že to mohlo znít až silně pateticky ten projev, takže ta tečka měla být jakýmsi odlehčením, jak vy tomu ve smyslu vtipu, jak vy ho definujete. A nevím, snad doufám, že jsem tím nezašel příliš daleko. Uvědomuji si, že to může být vnímáno jako nevhodné, ale to nechám na vás na posouzení, takže asi takhle. Dobrou noc.